Dobrý podvečer, vážení posluchači. Dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je opět po nějakém čase ex-minister, ex-velvyslanec, ex-politik, publicista, archeolog, pan Jaroslav Bašta. Pane Bašto, dobrý večer, vítám vás u nás ve studiu. Dobrý večer. Témata jsme se domluvili, tak já začnu hned tím prvním. Jak se díváte na to, že vláda Andreje Babiše dostala důvěru jenom pomocí KSČM? Já jsem četl nedávno, myslím, že včera na mainstreamu, takový varovný titulek: vrací se éra komunistů. Budou nám zase vládnout? Ptám se já, jak to vidíte vy. Znova opakuji, tento názor razí především takzvaný demokratický blok. Jako taky, co jim jiného zbývá, než říkat takovéhle věci, které nemají nějak podložené. To je záležitost, která je jako ideologicky podbarvená a ono prostě nejde na ty komunisty nadávat, že mohou za všechno 30 let. To už je příliš dlouhá doba. Takže já bych jako to bral tak, že je v tom několik momentů. Ten první z nich je, že nejsou schopni nabídnout žádný pozitivní program sami o sobě. Máte na mysli tedy takzvaný demokratický blok, protože jako někde jsem na Facebooku zachytil takovou definici, která říká, že je to nakonec správný název, protože oni jsou od toho, aby demokracii blokovali, nikoliv prosazovali. Takže to je. Takže nepřicházejí s ničím pozitivním. To je první moment. Druhý moment je tady, že když tedy nemůžou přijít s ničím pozitivním, no tak holt musí přijít s nějakým strašením. Já si to pamatuju z toho minulého režimu, kdy nám vždycky vyhrožovali tím, že když nebudeme podporovat tu komunistickou stranu, takže se navrátíme zpátky do toho kapitalismu a do těch hrůz a do různých krizí hospodářských a podobně. Takže to je prostě zrcadlový obraz, ale jak říkám, prostě během těch skoro 30 let by si už mohli vymyslet nějaký trochu jinou argumentaci, jiný program. No a další moment je, že oni prohráli ve volbách dvakrát po sobě, nejdřív v parlamentních, pak v prezidentských, a do dneška to nerozchodili. Takže já prostě ta vyjádření beru z tohohle úhlu pohledu. Taky víme o tom, že pan Kalousek z TOP 09 vehementně podporoval všelijaké ty protesty proti Andreji Babišovi a proti Miloši Zemanovi. A nezdá se vám, že to byla snaha o v podstatě otočení výsledků voleb? No tak to je taková nemoc toho období, které se někdy nazývá postdemokracie, kdy jako si lidi té demokracie v podstatě, nebo někteří politici se té demokracie vůbec neváží. Oni prostě jsou přesvědčeni, že demokracie je správná a funguje jenom v případě, že oni vítězí, nikoliv, že oni v těch volbách prohrajou. Takže co jim zbývá pak jiného, než najít nějakou záminku, dostat lidi do ulic a pokusit se
zvrátit ten volební výsledek nikoli ve volbách, ale na té ulici. Takhle to probíhalo, takhle to probíhalo třeba na Ukrajině. Není to tak dávno, když jsme viděli něco podobného na Slovensku, kde se to alespoň částečně podařilo, že jo, takže vyměnili vládu směru za vládu směru. Jediné, co se stalo, tak Robert Fico není předsedou vlády, ale nejspíš bude prezidentem. A prezident, který to celé pomáhal svou autoritou, nebo já nevím, jak ještě dávat dohromady, tak nebude kandidovat ve svém druhém volebním období, což je jako jasný příznak porážky. Ano, tak on se taky asi bojí, protože na něj vylejzají všelijaké všelijací kostlivci ze skříně, podobně jako na naše politiky. Ale fakt je ten, že ani já osobně nejsem nadšený s tím, že premiérem je Andrej Babiš, protože mám k němu velmi značné a to velice zásadní výhrady. Nicméně musím respektovat výsledky voleb a výsledky vůle voličů. Téměř 30% lidí, kteří přišli k volbám, ho zvolili, myslím hnutí ANO a Andreje Babiše. A tak ho máme teda jako premiéra. Nicméně, jak se díváte na to, že on si vybral jako koaliční partnery právě ČSSD, když v těchto demokratických volbách lidé jasně dali najevo, že po 4 letech vlády Bohuslava Sobotky a ČSSD už ho nechtějí. A proto ČSSD dostala jenom 7% hlasů. A podívejme se, oni mají 5 ministrů, významných ministrů, a pan předseda ČSSD Hamáček má dokonce 3 funkce. To je něco proti čemu, když bylo ČSSD v opozici, tak strašlivě řvali a najednou má 3 funkce. Jak se díváte na tento fakt, pane Bašto? Tak já bych to ještě trochu doplnil. Ta předchozí vláda byla původně na půdorysu hnutí ANO, nebo opačně, první byla, protože získala lepší výsledek, tak to byla sociální demokracie, hnutí ANO a lidovci. Dneska jsou lidovci součástí demokratického bloku a to dlouhé jednání o sestavení vlády, které bylo zatím nejdelší v novodobé české historii, tak vedlo k tomu, že se sestavila menšinová vláda se 2 předchozími aktéry, kteří si prohodili místa. To znamená, že hnutí ANO se 30% a 4x slabší, nebo více jak 4x slabší sociální demokracie, což jaksi limituje její možnosti v té vládě. A místo lidovců tu vládu tiše podporují komunisti. Tam je to, mě to, protože jsem pamětník, že jo, tak mě pobavilo, že nějaká ta dohoda o toleranci a tyhle věci přišla temně asi o den později, 20 let poté, co byla podepsána takzvaná opoziční smlouva mezi sociální demokracií a ODS. Řekl bych, že to, co vytýkají komunistům, že se prodali příliš lacino a podobně, tak je mimo jiné také dáno tím, že oni neměli nějak oslnivý volební výsledek, jako měli ho nejhorší za poslední novodobou historii. Od svého vzniku de facto. Od svého, tak. A ještě je tam jeden moment, kvůli kterému oni to udělali. Vlastně oni se snaží o to, aby byli
uznáni jako normální demokratická politická strana, aby je to legitimizovalo. Takže se budou, jako by chtěli, aby vlastně dali najevo, že mají také koaliční potenciál. Což jasně. Byla věc, kterou se až na výjimky, jako třeba bylo před lety, ale tuším, že 11 lety nebo více za premiéra Paroubka, kdy nikoliv oficiálně, ale de facto se opíralo podporu těch 111 hlasů, z nichž velkou část tvořili právě kromě sociálních demokratů. To tichá podpora v podstatě, ano. Ano. Takže to je jenom, jako není to nic nového, je to zopakování věcí, které už tu byly, které už fungovaly, a přiznám se, že o to méně prostě chápu ten pokřik těch, kteří blokují demokracii, tedy demokratického bloku. Ono se komunisti, ale i sociální demokrati si podepsali koaliční smlouvu vzájemně, a například vím, že komunisti tam dali 7 bodů, které chtějí, takových styčných, které chtějí, aby tato vláda splnila. Ale zároveň podepsali na nátlak Andreje Babiše, že nebudou nikdy a za žádných okolností iniciovat hlasování o nedůvěře vlády. Ano, ale neřekli, že jako kdyby to inicioval někdo jiný, takže se toho to nezúčastní. To tam není. To je první věc, a druhá věc je, ale to je přesně to tež, co bylo před těmi 20 lety mezi Milošem Zemanem a Václavem Klausem. Ano, je to přesně tak. Navíc se tvrdilo, že komunisti tu svou ideologii zahodili, protože by měli slíbeny nějaké pašalíky, ale Andrej Babiš teď vydal prohlášení, že žádné pašalíky pro komunisty nechystá, takže nedostanou žádné dozorčí rady, žádné správní rady a tak dále. Myslíte si, že Andrej Babiš hovoří pravdu, protože jak ho známe, tak on jeden den řekne něco a druhý den řekne přesný opak. Myslíte si skutečně, že se tam o žádné pašalíky nebude jednat? My se to nedovíme jako veřejnost. Ano, tak kdyby se pak o ně jednalo, tak nakonec to vyleze, protože speciálně tyhle věci samozřejmě budou pod drobnohledem a všechno obsazování dozorčích rad státních nebo polostátních podniků je veřejné, tam jako není nic utajeného, ale jako je otázka, jak teď bude probíhat to vládnutí té vlády, která tedy konečně dostala důvěru. Bývalo vždycky dobrým zvykem nechat těch 100 dní hájení. To, jako na to už se u nás strašně dlouho zapomíná, ale jako já bych asi ocitoval některou větu, která kdysi zazněla v českém filmu, tak jim dejme šanci, ať se historicky znemožní. Nemožní, ano. Tak další věc, když byl v parlamentu... A nebo taky ne. Teda, nebo taky ne, ano. Ano, uvidíme. Ale no, uvidíme. Přesně tak uvidíme. Nechme konečně pracovat vládu s důvěrou. Když bylo projednávání ve sněmovně právě o té důvěře, tak tam zaprvé se tam vyskytly excesy mezi panem Babišem a panem Kalouskem, kdy panu Babišovi praskly nervy, teď si navzájem chtějí omluvy a takové, to tom nechci hovořit. Ale chci hovořit o tom, že tam tehdy Tomio Okamura prohlásil,
na vrub ministra vnitra, zastupujícího ministra zahraničí a vicepremiéra a předsedy ČSSD. Doufám, že jsem na žádnou funkci nezapomněl. Který prohlásil, mám tam si Okamuru, že byly rozeslány našim obcím dotazníky nebo oběžníky nebo dokumenty o tom, že by v podzimních komunálních volbách měli být připuštěni i cizinci, kteří nemají české občanství, nemají trvalý pobyt, mají pouze přechodný pobyt a pocházejí se zemí Evropské unie. Toto tam prohlásil Tomio Okamura a vicepremiér Hamáček následně vydal komuniké s tím, že Okamura lže, že nic takového nevysílal. A pane Bašto, mě dneska přišel ofocený ten přípis z jednoho města našeho, náš posluchač mi ho poslal, kde přesně to, co předtím varoval Tomio Okamura, tak přesně to na tém, a není to žádné malé město, tak přesně to též se tam uvádí. Tak jak se na to máme dívat? Pan Hamáček tudíž lže. Tak já doufám, že to bude bez zbytku vysvětleno, jak se něco takového tedy mohlo stát a jakým způsobem to má fungovat. Já si jenom tak pamatuju z komunálních voleb a ještě častěji z některých doplňovacích komunálních voleb, že byly docela velké problémy v některých lokalitách, že si tam někdo na dobu těch voleb nastěhoval trvalé bydliště, své známé, ano. Přihlásil je tam, teda české občany, ano. Přihlásil je tam k trvalému bydlišti a tím pádem zcela změnil tu volební mapu, ano, dané obce. Takže jako to je jedna z věcí, která kdyby se stala tímto způsobem, tak to může vyvolat docela nebezpečné pnutí jako uvnitř České republiky. Takže já jenom tiše doufám, že prostě to může být další z těch byrokratických úletů, kterým je to ministerstvo vnitra proslulé. Já si tak maně vzpomínám na to, jak počítali procenta a podobně. Ono tam se totiž, já jsem dokonce zaslechl, nebo četl názor, no, když se jedná o země Evropské unie. Ale, pane Bašto, v Německu žije 3,5 milionů muslimsky věřících, ortodoxních muslimů, Turků, kteří mají už německé občanství i ve třetí generaci, patří k těm nejradikálnějším muslimským prosazovatelům. A v rámci Schengenu tito lidé si mohou sem udělat trvalé přechodné bydliště a mohou v podstatě, jak jste o tom přehovořil, tak oni mohou si tam dát svého kandidáta někam do nějaké malé obce, na přechodné bydliště si tam přihlásí třeba, já nevím, 100 těchto Turků, muslimů a ovládnou tu vesnici. Takže nevidíte toto jako velké nebezpečí? Tak, podívejme na Anglii. Jako pokud by se něco podobného stalo, tak by to opravdu nepomohlo ničemu a nikomu. Naopak by to vyvolalo docela velké pnutí ve společnosti, protože prostě jako manipulace s volbami je záležitost, která je za hranou v každém případě. A zejména pak byla-li by to takováhle manipulace. Já si myslím, že následně by prostě třeba ústavní soud nebo správní soud výsledek takových voleb zrušil. Protože, ano, já teda doufám, že taky,
Nicméně by byla litera toho předpisu naplněna. Oni by tam měli to přechodné bydliště a mohli by být voleni a volit. Zatím teda jenom do komunálních a krajských voleb se o tom psalo. Zeptal se vás na jednu věc. Jak je možné, že vůbec takový oběžník byl poslán? Já nevím, jestli to udělal přímo ministr, asi ne, udělali to nějaký úředníci, ale když podle Tomia Okamury a dalších politiků, já jsem o tom hovořil třeba i s některými poslanci z KSČM a i ze sociální demokracie, kteří tvrdili, že tento návrh byl na stole a na jednání v minulém volebním období, to znamená za Sobotkovy vlády. Ano. A konkrétně mi to potvrdil tehdejší poslanec za ČSSD, který říkal, ano, ale bylo to tam na jednání, ale my jsme to neschválili. Neprošlo to sněmovnou. To znamená, že to není schválené. Jak je možné, že se tento oběžník, doporučení, nebo já nevím co, objevil, a znova opakuju, mám to ofocené, jako důkaz to mám ofocené, včetně názvu města, ze kterého to pochází. Jak je možné, v takovém, že to... v takovém případě to pak může být i jako nech, já nevím, jako spíš to vypadá jako čísi provokace nebo něco. Myslíte, takové, že by to mohla být provokace nějakých úředníků? Nebo někdo to musel rozeslat? No a někdo jim to musel nařídit. Tak já se domnívám, že pokud je to takhle a pokud to má, by mohlo mít tyhle dopady, o kterých se bavíme, tak by pak nepochybně následovalo docela jasné, následovaly by protesty, stížnosti k soudu, vyjadřoval by se k tomu správní soud, vyjadřovali by se k tomu i další z ohledu na to, zda byl tedy zákon překročen nebo naplněn a podobně, takže jako spíš mi tohle připadá jako jedna z takových věcí, které znejistují veřejnost a nahrávají tomu, aby se pak jako nehlasovalo v tom parlamentu, ale demonstrovalo v ulicích a pak se jako měnilo personální obsazení vlády. Nebo... A tak ono se to, pane Bašto, co říkáte tomu, ono se to mění. Podívejte se, za 14 dní už rezignoval druhý ministr kvůli plagiátorství své diplomové práce. Nejdřív paní ministrině Taťána Malá kvůli, Taňera dokonce dvěma, dvě. Jedna zpráv a druhá o králících. Ano. A teď pan ministr Krčál. Já jako jsem v tomto případě si přečetl vyjádření pana docenta Radima Valenčíka, které mě v tomto jako připadá nejpravděpodobnější, navíc je to člověka z akademické sféry, který v tom s tím má zkušenosti a který poukazuje na to, o čem se samozřejmě oficiálně moc nemluví. Ve veřejném prostoru se objevovaly a objevují inzeráty, že jako napíšu diplomovou a já nevím, jakou další práci. A pan docent říká, že prostě stane-li se něco takového, jako se stalo teď, že 28% diplomové práce bylo doslova, nebo bakalářské práce bylo doslova opsáno, tak je to tím, že to zřetelně nepsal ten dotyčný, že někomu zaplatil. Jako považuji něco podobného za velmi, velmi pravděpodobné. Vypadá navíc to tak. Jako ten problém v době počítačů, programů a dalších záležitostí, které dokáží porovnávat dlouhé texty a vypichovat
podobnosti a další záležitosti, tak prostě něco takového je poněkud sebevražedné. Prostě ten, kdyby ten člověk nekandidoval na tu nejvyšší funkci, tak by nikoho jeho bakalářská práce nebo 11 let nebo kolik let stará diplomka o králících nikdy nezajímala. No, já si myslím, že kdybychom šli, nebo kdyby někdo šel po různých pracech, podívejte se, jak už se kdysi probírala práce pana Marka Bendy z ODS na plzeňských právech, kdy se tvrdilo totéž, navíc on, že to je obsané, navíc on tam používal, aby naplnil literu podmínek, to znamená počet stránek, tak on používal dvojnásobně velké písmena a tak dále. Takže nedomníváte se, pane Bašto, že tento trend, to znamená nechání si napsat, nebo pan ministr Chovanec, který velmi rychle, nějak pravděpodobně úplně geniálně rychle absolvoval práva plzeňská taky. Nedomníváte se, že tento trend by se měl tady u nás nějakým způsobem zlikvidovat? No, jako svým způsobem se to už děje, že jo, protože teď každý... No ale zásluhou novinářů. No od toho také, když dělají dobře svoji práci, od toho jsou. A tohle bylo jako v obou případech, jak v případě bývalé ministryně spravedlnosti, tak v případě bývalého ministra práce a sociálních věcí. To je takový zářez na pažbě investigativní žurnalistiky, byť teda možná by v tom mohli pokračovat a podívat se i po jiných. To znamená nejenom z vládních stran, ale i do svých vlastních řad, protože, jak říkám, ono těch podivných titulů tam je více. Teď by mě přejdeme k další takové velmi zajímavé záležitosti. Andrej Babiš prohlásil na požadavek italské vlády, aby si členské státy Evropské unie rozdělili migranty, kteří se hrnou do Itálie, protože Itálie už jich tam má téměř milion a nechce je přijímat. Známé jsou zastavené přístavy v Itálii, kde se nesmí vyloďovat, a zase jsme tam byli svědky rozepře mezi premiérem Contem a stanoviskem ministra vnitra Salvínim a prezidentem republiky, který zrušil nařízení ministra vnitra, přijal tam jednu tu loď, ale to je vedlejší. Takže minister, předseda vlády, pan Babiš tvrdí, že my nebudeme brát žádné ty migranty, že se zkrátka nebudeme na tom podílet. Ale na druhou stranu jeho tehdejší ministr vnitra, pan Metnar, neprotestoval v Lucemburku při projednávání Dublinu 4, který de facto legitimizuje všechny emigranty. Už by nebyli ilegální, už by byli všichni legální. A pan Metnar se nepostavil po bok například 7 států, například Maďarska, Polska a dalších, nebo aspoň 3 států, které se zdrželi toho hlasování, abych to tak řekl, ale naopak přiklonil se k 18 státům Evropské unie, které rozhodly, že by se o Dublinu 4 mělo dále jednat. To znamená, že ho neodmítli. Jak si máme vysvětlovat podle vás, pane Bašto, že na jednu stranu pan Babiš říká migrantům ne a na druhou stranu pan Metnář řekl migrantům ano. A to nebyl jediný případ, že? Takže, abychom byli objektivní, tak rozhodnutí o tom, že se má o Dublinu 4 dále jednat, není jednoznačné ano migrantům. Jako 7 států to být, zamítli ano, jednoznačně chci jednat. Chci být objektivní a myslet si, že třeba pan ministr Metnar, tenkrát jako ministr vnitra,
se domníval, že při tom dalším jednání o tom Dublinu se tam dají takové body, které tomu, čeho se všichni bojíme, že by se v podstatě zrušila ta kategorie nelegální migrace, tak by se dalo vyhnout. Ale na druhou stranu prostě to české lavírování ve všech těchto věcech má dlouhodobou tradici, jako my nemáme lidi takového formátu, kteří by se jako v Polsku, v Maďarsku nebo dál prostě postavili na zadní a řekli kategorické ne. Oni vždycky budou říkat ne, ale případně ano, ale a tak. Nikoliv ano, ne. Ano. Takže je to na nás, koho jsme si zvolili, toho tam máme. No, to je pravda, já to říkám taky. Ono se říká to okřídlené, že každý národ má takového premiéra nebo takovou vládu, jakou si zaslouží. To říkával už Napoleon. To už říkal Napoleon, ano. Takže my si asi nic jiného nezasloužíme. Nicméně jsou tady názory politologů, kteří tvrdí, jedni jsou rozděleni na dvě části, jak jsem četl ty různé názory. Jedni tvrdí, že tato koalice menšinové vlády za podpory komunistů, takže vydrží do konce tohoto volebního období, protože komunisté jsou zvyklí stranické disciplíně, takže oni budou, ať se děje, co se děje, tak budou vždycky hlasovat v souladu s vládou. Takže to vydrží, říkají jedni, a druzí říkají, ČSSD je rozhádané, komunisti také nejsou jednotní. Podívejte se, všech 15 komunistů pro vládu nehlasovalo. Pan Ondráček nehlasoval. Sociální demokracii velice sílí hlasy, myslím, členské základně proti té koalici vůbec jako takové. Takže ti druzí politologové tvrdí, že tato vláda menšinová Andreje Babiše do konce volebního období nevydrží. A mě by zajímal váš názor, jak to vidíte vy, jako opravdu politický matador, který už toho má za sebou strašně moc. No, tak jako tadyhle to je navěštění z křišťálové koule, kterou názor, sebou jenom nemám. Jasný, ale zapomněl jste si doma. Ale já bych tady poznamenal ještě pár věcí, protože to, co říkají jedni i druzí, je samozřejmě jako docela pravděpodobné. Ale zapomínají ještě na třetí moment, a ten souvisí s tím špatným volebním výsledkem sociální demokracie a komunistů. Víte, oni tam začne hrát svoji roli pod sebezáchovy, protože oni se budou bát toho, že těmi příštími volbami prostě neprojdou, že mohou skončit jako mimoparlamentní strany. To je jedna možnost. Druhá možnost potom je, že jako komunistické strany se stala trochu jinak zbarvená sociální demokracie. A sociální demokracie se posunula jako s tímhle vedením, který má teď, a jako s takovými nápady, jako je pan Poche na ministra zahraničních věcí, tak se posunula někam jako výrazně blíže k demokratickému bloku, než třeba i k tomu hnutí ANO. Takže pokud to přeženou, tak se můžou obě partaje štípnout a vytvořit další levicovou stranu z představitelů obou. Ale jako jestli k tomu dojde
před volbama nebo až po volbách, jako to si nejsem tak úplně jistý. A když ale sleduji ten vývoj, ty osobní vztahy mezi těmi politiky, chování některých politiků, jako třeba pana premiéra, tak se mu docela klidně může stát to, co se stalo v roce 90-97 na konci se sarajevským atentátem, kdy prostě v, jako určitého stylu řízení vlády měli zejména pak koaliční partneři i někteří další pln zuby. No tady je fakt, že z pořadu vyplynulo, tady co jsme měli, tak z reakcí posluchačů vyplynulo a mailů, že mnoho členů nebo voličů KSČM tvrdí, že tuto podporu vlády považují jako zradu svých ideálů. A dokonce jsme tady měli telefonát pána, který říkal, já jsem neodešel z KSČM po 89. roce, protože se chci být zásadový, ale teď zvažuju, že odtamtud odejdu, protože oni nás zradili všechny, kdo jsme jim věřil. Dát podporu vládě, oligarchy, miliardáře, který to nemyslí ze semí nějak dobře, ale myslí na své peníze, na zvýšení svých zisků, takže budou odcházet. Totéž je v sociální demokracii, protože se ozývali lidi, členové sociální demokracie a dlouholetí, že tím, jak se zachoval nejenom Sobotka, tak tím byli znejistěni, ale teď, jak se zachovali současní pod vedením Hamáčka, tak že už to nejsou sociální demokrati, protože tam není vůbec nic sociálního a vůbec nic demokratického a že taky budou odcházet. Takže nemyslíte si, pane Bašto, že by mohli tímto krokem obě dvě tyto partaje, které se kdysi hlásily k levici, že by mohli v podstatě zapříčinit, že jim zvoní hrana? Je to takhle. Nedá se to vyloučit, ale platí zase jedno staré pravidlo, že k revolucím nikdy nedochází v dobách konjunktury. A ke štěpení partají a dalších záležitostí. To naopak, ta nebezpečná situace nastává tehdy, když po dlouhém období konjunktury se poměry začnou zhoršovat. A takže celé se to bude odvíjet především od toho, jakým způsobem pošlape evropská ekonomika unijní, na kterou jsme navázaní a na něj závislí, že jo? Jakým způsobem, zda náhodou se nezopakuje ta krize, která byla před rovnými 10 lety v roce 2008, která byla hluboká a zásadní. A ono, jako ta sinusoida, která je mezi tím, když se daří dobře a kdy je pak špatně, tak jako má tendenci se v určitém časovém úseku opakovat. Já, když vzpomínáme na to, tak v roce 2007 jsme také strašně dlouho čekali na to, až vznikne vláda, ano, 7 měsíců. Ano. Že jo? A v té době, než ta vláda vznikla, tak rost hrubý domácí produkt tempem 7% ročně. No a nastoupila nová vláda s nejlepším středoevropským ministrem financí Miroslavem Kalouskem
a propadli jsme se asi o 10% v průběhu jednoho roku. On taky udělal největší sekeru zatím do našeho rozpočtu. Takže jako tady, tady to stojí na hraně a jako ta zkušenost dlouholetá říká, že když je opravdu dobře, tak je třeba myslet na to, že stejně rychle může být opravdu hodně zle. Já jsem tady měl před nějakými 14 dny ekonoma Martina Kunštěka, znáte? Ano, ano. Já vím, tak on říkal, že to je, že se každý v ekonomice krize a konjunktura nebo pravidelně střídají. A když jsem se ho ptal, zdali teď, jako to straší někteří ekonomové, že nás čeká, dokonce někteří říkají už do konce roku 2017, dneska máme 18, tak do konce roku 2018, že vypukne ta krize, která bude mnohem horší, tak Martin Kunštěk řekl, že se to pravidelně střídá doba konjunktury. To je ta sinusoida, o které jste hovořil. Ano. Ale on jako ekonom nedokáže odhadnout, zdali taková krize, že přijde, to je jasné, ale je to zákonité. Ale jestli přijde za měsíc, za rok nebo za pět let, nedokáže nikdo, kdo nemá zmiňovanou křišťálovou věšteckou kouli, to nedokáže říct zatím, protože nejsou žádné ukazatele, které by, říkal pan Kunštěk, jasně ukazovaly na blížící se vypuknutí krize. Takže podle toho, co říkáte, tak kdyby nás ta krize v následujících třech letech nezasáhla, tak by tady byl v tom českém zasmradnutém rybníčku klid, nikdo by nic nechtěl, lidé by se měli celkem dobře a vláda by si vládla a to největší nebezpečí, tedy ta řízená migrace především z Afriky teďka, díky Marrakeši, by klidně mohla probíhat. Není tomu tak? No, jako myslím si, že ta řízená migrace bude jedna z věcí, na kterou by nemělo dojít, protože jestli má něco v sobě skrývá potenciál rozložit Evropskou unii, tak je to právě otázka migrace. Ono tady je ten bod toho zlomu se dá velice, velice těžko odhadnout, protože tam mohou sehrát roli náhodné faktory, ale prostě jako kombinace toho, že by se zhoršila ekonomika s nástupem nějaké krize, doprovázená politickými změnami ve spoustě zemí Evropské unie, že jo, teď jako to vypadá, že například ve volbách ve Švédsku vezme za své celá jedna epocha, protože tam přijdou lidé, kteří přicházejí s úplně jiným programem, ty švédští demokraté, a mají docela slušnou šanci na výhru. Takže jako tohle může být ten faktor, který může způsobit problémy i v případě, že ekonomika pošlape bez větších problémů. Ale naopak ještě ta migrace, pokud přesáhne určitou hranici, tak může být zdrojem ekonomických problémů. Ano, to je každopádně zdrojem ekonomických problémů. Konec konců je to vidět v té Itálii. Ano, ano, tam už Itálové už toho měli plný zuby, protože na ně nemají zkrátka. Navíc, zabrousili jsme teda do evropské politiky, tak se k ní budeme chvilku věnovat. Podívejme se, jak se, pane Bašto, není to zajímavé, jak se ve stále větším počtu států Evropské unie mění garnitury z těch
poslušných prounijních kývačů se dostávají k moci lidé, kteří říkají, tak vážená unie, odsamcať, podsamcať. Ano, my nejsme proto, aby se rozpadla Evropská unie, ale udělejme konec té migraci, která nás tady zabíjí. Podívejme se o Maďarsku a Polsku, to je známé delší dobu, ale podívejme se, jak se v Rakousku, když se dali dohromady svobodní s lidovci rakouskými, jak se rétorika lidové strany Rakouska otočila. Oni předtím byli vyloženě promigrační a teďka jsou zřejmě ovlivněni svobodnými a oni nejsou protimigrační evidentně, ale oni jsou reální. Podívejme se dále na Itálii, to je klasický případ. Ale tady se vůbec, pane Bašto, nepsalo o tom, že vyhrálo v Srbsku protimigrační... Ve Slovinsku, v Srbsku taky prezidentské volby, prezident Vučić, který je vyloženě proti migrační a proti unijní a proti NATO. Takže také tam byly předtím osobnosti, které chtěli do NATO, i když je NATO zničilo, do Evropské unie. A on teď při svém řeči, prezident Srbska Vučić, prohlásil, že se vůbec na stůl členství v Evropské unii neporoží. Slovinsko totéž. Teď podívejme se, jak se to rýsuje ve Švédsku. Jo, tam se rýsují konečně lidi, kteří už tvrdí, aspoň tak to uvedly noviny, že Švédsko už je v situaci minutu po 12. Takže úplně poslední čas. Jaký se na to díváte vy, že se najednou teď v posledních dvou letech mění ten postoj těch politiků některých a států právě k té Evropské unii vzhledem k tomu, jak nám sem paní Angela Merkelová cpe ty migranty pod tlakem? No, to je právě ono, ona je to reakce na tu obrovskou chybu, ke které došlo v roce 2015. Přitom, kdy prostě sem přišlo téměř milion lidí, o kterých nevíme nic. A povzbudilo to spoustu dalších na jiném kontinentu, v tomto případě na africkém kontinentu, kteří chtějí také přijít. Hovoří se o tom a lidi na základě těch zkušeností, které mají, konec konců teď jsme to mohli vidět i při takové příležitosti jako oslava vítězství ve fotbale a do toho skupina mladých, kteří to jako využívají k tomu, aby se prali s policií, zapalovali auta, rozbíjeli výlohy a dělali takovéhle věci. Takže to je přímý, takže ty změny těch garnitur a de facto výměna jako celoevropská výměna politických garnitur je přímý důsledek toho roku 2015 a té tragické chyby, v první řadě tragické chyby Angely Merkelové, ale i všech dalších prostě v momentě, kdy Evropská unie se přestala řídit svými vlastními zákony, tak to musí jako přinést důsledek. To je skutečně prostě to staré povídání o té vině a trestu, který přijde v zápětí. Evropská komise neustále sní a ten svůj plán ještě neopustila a pořád se k tomu státy Evropské unie tlačí, aby v podstatě vznikl jakýsi evropský superstát a jednotlivé státy by se měly stát jakoby guberniemi, abych to tak popsal. Je to proto, že ve vedení nikým nevolené Evropské komise jsou stále titíž a zkostnatělí lidé. Pane Bašto, vy jako zkušený politik,
Měl byste, kdybyste mohl do toho mluvit do Bruseli, to jsem řekl schválně, tak měl byste návod, jakým způsobem změnit složení nikým nevolené Evropské komise, která rozhoduje o Evropě? No tak jako ono by se měla zrušit v tomto případě Evropská komise jako taková, jako ten nevolen orgán bez kontroly, který ovšem rozhoduje. Protože a mělo by daleko větší váhu, tak jako to bylo původně, tak by měly mít ty státy, takže rozhodovali by premiéři. Nikoli nikým nevolení komisaři. Navíc ještě teda, že jo, i ten termín komisař jako implikuje to, že je to člověk, který tedy nemá demokratické kořeny. Ano, jasně. Jako, ale jakým způsobem? Vemte si historicky. Ano, já vím. Kdo ano, byli komisaři? Komisaři, přesně jo. Tak, ano, vím. Především jsou známí komisaři za občanské války v Rusku. No. Tam vešlo do evropského povědomí jméno nebo název komisař. A ani neměli pak ministerstva, byli komisariáty. Ano, přesně tak. Tak oni byli komisaři tady policejní z Rakouska a Uherska taky, že jo? No. To je další evokující aspekt. Takže je to jasné. Ale víte, ono se říká, že kapři si sami rybník nevypustí. Jakým způsobem se té Evropské komise, která je žába na prameni, jakým způsobem se jí zbavit. Já už jsem si říkal, sakra, nestálo by těm Angličanům za to, když jim dělá ta Evropská unie takové brikule s Brexitem, poslat jim tam trochu toho novíčeku? No, tak to by bylo skutečně radikální řešení a pak by se to ještě svedlo na Rusko. No, to je ale, taky takže jako ne, tam se musí otevřít debata o demokratizaci, systémové demokratizaci Evropské unie jako takové. Z Evropského parlamentu se musí stát parlament, který bude mít zákonodárnou iniciativu, bude moct navrhovat a hlasovat o zákonech. Musí se nějakým způsobem omezit těch 60 tisíc byrokratů, ano, kteří rozhodují úplně o všem a jako v podstatě to nařizují. Podívejte se, nedávno měl na tohle téma povídání Václav Klaus mladší, který říkal, jak teda pracuje v tom parlamentu a jak jako se hádají o některé zákony, ale další stovku pouze odklepnou schvály, protože to přichází z Bruselu, protože to přichází z Evropy. Ano. Z komise, nařízení, ano, další věci. No, v okamžiku, kdy neexistuje demokratická kontrola, no tak i sebelépe míněný projekt se začne zvrhávat, začnou se do čela dostávat lidi, kteří jako by tam být neměli, že jo. A pak někdy prostě ta speciálně pro nás ve střední a východní Evropě, prostě, kteří pamatujeme Brežněva, tak pohled na Claude Junckera byl něco velmi podobného. Akorát, že ten Brežněv tomu uměl ještě letně plavat. Ten věděl, že nemá chodit, když nemůže. On na druhou stranu zase si pamatuju, jak Jelcin tancoval letadle, tak. No. Takže Claude Juncker už na tancování není. Nejenom v letadle, ale na letiště, že jo, při mezi přistání a podobně. Fakt je ten, že to, jak jsme se teďka bavili, zase vážně,
o tom, že jsou nadřízené ty evropské normy nebo příkazy vydávané tou nikým nevolenou komisí, tak to odvisí od podpisu Lisabonské smlouvy všech států. Oni kdysi chtěli tito byrokrati udělat Evropskou ústavu. A tam byla ještě trochu demokratická v tom, že tam byla muset přijat, aby musela být ve shodě všech. Ano. Protože to neuznali Nizozemci a Francouzi, tak už další referenda nemuseli být. A tak se udělalo to též jenomže v Lisabonu. Jako, a ta už se nehlasovala. Pane Bašto, měl tehdy Václav Klaus tu smlouvu lisabonskou nepodepsat, jak on váhal? On byl poslední prezident Evropské unie, který podepsal. Ale co by se dělo, kdyby ji nepodepsal? Teda kromě toho, že by ho prohlásili za nepříčetného, to už bylo připravené. To bylo v tom případě, o tom už někteří lékaři, psychiatři docela otevřeně hovořili. Takže jako, to by bylo asi tak, jako jedin důsledek. Takže oni by ho okamžitě teda nahradil někým jiným a ten by to podepsal. Pravděpodobně. Tak. Což ale ovšem také vypovídá o kvalitě té smlouvy. Tak ona je tak schválně dlouhá, že to nikdo nemůže přečíst. A dokonce si s tím někteří politologové dali práci, že vytipovali a vypsali ty nejdůležitější body a ty s těmi seznámili, já je mám taky takhle vypsané. Pane Bašto, poslední před přestávkou otázka. V poslední době se vyvíjí snaha, a já to vím z kuloárních kruhů některých poslaneckých lavic, že je snaha se zbavit pro onemocnění a nepřizpůsobenost nebo neschopnost být ve funkci prezidenta Zemana. Snaží se z něj udělat člověka, který už je na tom zdravotně tak špatně, že není schopen to vládnout. On na to reagoval tak, že mu hlava slouží, jenom ty nožičky, že mu tak nefungujou, a odkázal se na prezidenta Roosevelta. Že myslíte si, že mají šanci demokratický blokátoři něčeho podobného dosíci? Odvolání impeachment prezidenta Zemana? No tak jako budou se o to nepochybně znovu snažit. Já jsem si tak ještě vzpomněl, že historicky tady je, tak něco se odehrálo, něco podobného, kdy tímto způsobem přijali zákon, aby mohli odstavit prezidenta Ludvíka Svobodu. Ano. A nahradit ho Gustávem Husákem. Ano. Takže jako ne, že by... Možná, že ti, kteří tohle osnují, tak vzpomínají na svá mladá léta a jak to tenkrát probíhalo a chtějí to zopakovat. Jenomže Ludvík Svoboda v té době ležel už v nemocnici na přístrojích a napojen na hadičky a bylo to celkem logické. No ale podívejme se, prezident Miloš Zeman, jak teď zahraniční je docela uznávaný, protože on je jediný, který se nebojí říkat pravdu, a v té pomalu se obrozující, myšlenkově obrozující se Evropě bude jeho hlas a jeho názor získávat větší a větší sílu, si myslím, a ptám se, jestli máte jiný názor nebo podobný názor. Jako, myslím si to též, ale my jsme zapomněli k té Evropě říct ještě jednu věc, že když se podíváte na to, co se odehrává ve světě jako takovém, ve Spojených státech, v Číně, konec konců v Rusku, tak prostě momentálně to vypadá, že Evropská unie nemá žádné přátele, jenom nepřátele, a zatím hrozí prostě její pád do bezvýznamnosti a případný rozpad. A o tom si, to, co se týče toho světa, tak se zmíním po přestávce, ano? Ano. Takže teď si, vážení posluchači, dáme do 8:45 s panem Baštou.
přestávku a ve 9:15 se budeme těšit na vás, na naše posluchače. Krátce si popovídáme o světě. Budeme se bavit o summitu nebo schůzce Putin-Trump a bude také čas na vaše SMSky a telefonáty pro pana Vaštu na telefonní se čísle 731 727 756. Ale teď si pustíme Jirku Korna a Robinsona a ve 9:15 se opět uslyšíme. Vážení posluchači, máme po přestávce, takže ještě jednou vítám tady pana Jaroslava Vaštu. Dobrý večer, pane Vaštu. Dobrý večer. A my jsme slíbili posluchačům, že se zastavíme trochu k té světové politice. Co říkáte na schůzku Trump-Putin? Tam bych řekl, že zajímavá nebyla ani tolik samotná schůzka, jako ta reakce na ní, která se dá bez nějakého přehánění označit za hysterickou. Já jsem jistým způsobem měl takovou možnost sledovat ten, byl jsem v pondělí dopoledne a pak večer v televizi v ČT24 v pořadech, které se té schůzce věnovaly a dopoledne tam se mnou byl pan Jefim Fischstein. A pan Jefim Fischstein mě překvapil, protože říkal, no, já jsem si po ránu přečet New York Times a tam jsem se dozvěděl, že Trump všechno prohrál, podlehl Putinovi a je to vlastně zrádce. A to bylo ještě předtím, než jakákoliv schůzka začala. A když jste pak sledovali ty reakce, tak prostě ta reakce byla dána. Bylo to přesně tak, jako aha, když kdysi napsala v Moskvě Pravda něco, tak to pak opakovali všichni a tak tady jsme také slýchávali, že prostě Putin vyhrál na celé čáře a podobně. Nikdo si nevšímal toho, že v sobotu večer, to znamená necelých 48 hodin před tou schůzkou, američtí zpravodajci vyrukovali s tím, že teda obvinili 12 důstojníků ruské vojenské tajné služby GRU, že zasahovali do amerických voleb a předpokládali, že to kvůli tomu Trump buď tu schůzku zruší, a nebo se bude jednat především o téhle věci. A on je poněkud zaskočil, když prostě jako na tiskové konferenci se k tomu vyjádřil takovým tím způsobem, to je dobrý, takovým tím způsobem, že jako se to zatím vyšetřuje a že si teda počkáš, to bude, a vyjádřil jistou pochybnost nad tím, že by to snad byla opravdu záležitost Ruska, že nevylučuje, že to mohli být nějací Rusové, ale tak, jako kteří měli snahu zasáhnout do voleb, ale že on bere v úvahu, že třeba pan Soros zasahuje do voleb taky a nikdo z toho nevyní Ameriku. Což bylo, a to je důvod k tomu, aby tedy vypukla hysterie. Mě zaujaly na celé záležitosti dvě věci. Všichni sledovali cestu Donalda Trumpa do Evropy na summit NATO, který byl v Bruselu, ve kterém tam jako všechny pozurážel, vysvětlil jim, že jsou černí pasažéři na lodi, kterou teda řídí a financují Spojené státy a že mají dluhy, které by měli splatit, protože neplatili za svoji bezpečnost, za svoji obranu a že teda žádné, jenom ty 2% do roku 20 a 4%
do roku 24, ačkoliv původně tedy to bylo na 10 let s tím, že všichni dosáhnou v těch výdajích na obranu ty 2%. A pak označil Evropskou unii za nepřítele Spojených států v tom obchodě. A Čína a Rusko také za protivníky. Takže jako nakonec prostě ta... Jo, a ještě tam dokázal při nějakých těch dalších vyjádřeních, když pokračoval do Londýna při jednání s Terezou Mayovou, tak ještě dokázal pozurážet ty lídry evropských zemí, kteří dopustili, aby k něm šli nelegální migranti. Že? A pak na tom jednání, které měl s Vladimírem Putinem, tak prostě jako jednu z takových těch prvních tezí, kterou oba dva vyslovili, je to, že ty vztahy nikdy nebyly horší, ale že teď jako doufá, že se to vylepší a že jako studená válka skončila a žádná studená válka není. Což já jsem vnímal tak, že jako hlásí, že má tendenci tu studenou válku, která se znova rozběhla po tom roce 14, pozastavit. A asi to tak bude, protože ta hysterie a ten řev, který se ozývá, by tomu nasvědčoval. Navíc byl další řev, to jsem taky zaregistroval, ve Spojených státech, protože Donald Trump už dopředu oznámil, že s Vladimírem Putinem nebude jednat v otázce Krymu. A Američani a jejich demokratický tisk se mohli zbláznit. Tak tam samozřejmě měli na tom začátku a taky se tím netajili, říkali jednu důležitou věc, že o věcech, na které mají obě země naprosto rozdílné názory, vědí všichni. A to jsou věci, o kterých v té první fázi vůbec nemá cenu mluvit. Protože kdyby začali mluvit o Krymu, tak to prostě bude tak, že Rusko řekne, Krym je náš. A Spojené státy řeknou není a pak se rozejdou, že jo? Když to teda zvulgarizuju. Je to tak, ano. Takže oni se bavili o záležitostech, které jsou v zájmu obou zemí. A definovali je jako třeba boj proti terorismu. Dokonce zdůraznili, že teda islámskému terorismu. Ano. Bavili se o tom, bavili se o Sýrii, ale ne o tom, že v Sýrii je třeba dále válčit, protože v pojetí Donalda Trumpa islámský stát je již poražen. A bavili se o tom, že je třeba tam ve velkém množství dodat humanitární pomoc, aby ti lidé, kteří byli buď na útěku, nebo by chtěli odejít, to neudělali a tím pádem zastavili ten problém, který s tím mají sousední země a Evropa. A také v tomhle případě prostě jako se ozvala spousta nesouhlasných hlasů. Já se, vážení posluchači, znova opakuji, už můžete volat, protože já jsem zapomněl zapnout telefon, tak tam volal nějaký posluchač, ale neviděl jsem to, takže ještě jednou 731 720 756 můžete psát i SMSky, můžete na pana Baštu psát i otázky. A právě, protože tomu tak není, tak já se zeptám ještě na další věc, která by mě zajímala. Co se týče té mezinárodní situace. Víme, pane Bašto, o tom, že nám v průměru dvakrát za rok tady projíždí velikánské kolony amerických vojsk směrem do Pobaltí
A já jsem nikdy nezaznamenal, a vidíme také i na videích, že to jezdí třeba přes Slovensko nebo přes Polsko ty vlaky plné té techniky těžké. A nikdy jsem nezaznamenal návrat těchto transportů. Znamená to, že tak teď vemu ten telefon. Tak, dobrý večer, slyšíme se? Ano, slyšíme se. Můžete hovořit? Návrat. Stište si rádio a můžete hovořit. Ano. Dobrý večer, pane Kapale. Dobrý večer, pane Bašto. Já bych jenom tak se chtěl vyjádřit k tomu, ne přímo, ta konference, to pan Bašta úplně perfektně vyjádřil, ale jak si představují evropští lídři, jak si představují soužití s imánama? Jako ty prajdy, Praga, Pride a takovýhle, jestli si myslí, že oni by s tím souhlasili? Jestli by si myslí, že by souhlasili jako s tím, že žena muž není rozdíl a podobně. No tak tadyhle v tom případě vám mohu odpovědět, protože jsem zrovna dneska, když jsem na něco odpovídal, četl takovou statistiku, kterou dělal dokonce osobně pan Trevor Phillips z Velké Británie, to byl bývalý předseda Komise pro lidská práva a rovné příležitosti, který mimo jiné proslul tím, že spopularizoval slovo islamofobie. A on po 20 letech po tom svém působení se rozhodl, že teda se podívá na to, jak vypadá integrace britských muslimů. A jako tam kladl takové otázky. Takže první otázka, která tam byla, na kterou odpovídali, tak 52% britských muslimů, kteří už tam žijí také několik generací, odpovídalo, že homosexualita by měla být trestná a trestána. 39 oproti asi 22% nemuslimů. Totéž takováhle disproporce byla v tom, že 39% britských muslimů si myslí, že žena má poslouchat muže úplně ve všem, zatímco u těch nemuslimů je to 5%. To samé se pak týkalo jako toho, že si myslí, že na politiku mají příliš velký vliv židé, což taky bylo hodně přes 30%, zatímco u těch nemuslimů to bylo asi 5% jenom. Čili, a on tam na závěr prostě říkal, že je mu to strašně líto, že on v době, kdy teda pracoval, si myslel, že ta integrace bude naprosto bezproblémová, ale že vidí, že se hluboce mýlil, že jako výrazná menšina britských muslimů vytváří národ v národě, který nedokáže s těmi ostatními komunikovat na své vlně. Takže německý, asi takhle. Německý muslimové jsou na tom jinak? Jako teďka všichni jsou na tom stejně. V tomto ohledu. Muslimové mají v podstatě jeden Korán, jedny imámy a jeden výklad Koránu. A oni vykládají převážně medinskou část Koránu, to znamená tu agresivní, přičemž zapomínají na ten mekánský. A je úplně jedno, jestli ti muslimové žijí ve Velké Británii, v Německu nebo v České republice. Ty názory podle profesora Billa Warnera jsou všude na světě, třeba i v Indonésii, v Pakistánu, naprosto stejné. No, ono jde totiž o to, že to, co se jim nejvíc líbí, ráj, který jim nabídne tisíce panen a podobně, je krásný. To je prostě všechno a bohatství a já nevím co. Proč bych to nebral? To je prostě jejich teorie. A to za tím půjdou, to jim nabízí a to je to, co je žene dopředu. Nic jiného.
zabijte mě, ale já dostanu všechno to dohromady. Ano, ale málo Evropanů, kteří se to nezajímají, ví, že naprostá většina muslimů je odsouzená k celibátu, protože oni nemají potřebné peníze na to, aby si zakoupili ženu. Jenom velmi malé procento muslimů je natolik bohatých, aby si koupilo, můžou mít až 4 ženy. A potom jsou to ti, kteří dostávají dávky samozřejmě v Evropě. A právě proto oni, tito mladí muži, páchají ty trestné činy znásilnění. Například ve Velké Británii od roku 2015 je nárůst, pane Bašto, znásilnění o 1600%. To stojí tím. Takže, to je všude. A to je všude, přesně tak, to je všude. No a oni, protože věří tom imámům, věří Koránu, tak si myslí, že když půjdou do toho jejich ráje islámského, no tak tam, že budou pít nektar a budou tam mít ty pany a tady ty všechny věci, takže oni potom klidně jdou a vyhodí se do vzduchu. Tak kapele, abychom si rozuměli, já nejsem proti muslimům nebo proti něčemu, protože já tady nemám rád žádný takovýhle ty náboženství. Ono křesťanství stálo taky za veliký, co si budeme povídat. Vyvraždit Indiány, vyvraždit leto zrovna teda v Jižní Americe, což potom naši, já nevím, evropští, ty vyvraždili Indiány v Severní Americe, aby se zavděčili taky, takže nemám s náboženstvím vůbec nic společného. Všechno je o lidech, ale to, co těm lidem se vštípí do hlavy, tyhle ty kraviny a takovýhle, tak samozřejmě si každý z toho vybere to, co se mu líbí. Jo? Jako, dejme tomu, když řeknete, půjdu naspátek do komunismu, který můžeme si říkat cokoliv, jakkoliv, ale když se říkalo, všichni máme stejný ty, všichni, to je všechno naše, tak si taky se to líbilo. Samozřejmě těm, kteří tady byli a neměli nic a byli vykořisťovaní. To opravdu vykořisťovaní. Můj dědeček, když normálně chodil, já bych to, prosím vás, pane Pepku, zkraťte to, prosím, Václav z Plzně. Zkraťte to, prosím, protože jsou tady další posluchači. Ano, samozřejmě. Já skončím a budu poslouchat, ale to byl můj názor a že s ním někdo souhlasit, nikdo nesouhlasí. Hezký večer, naschledanou. Děkujeme. Pane Bašto, k tomu názoru, byste se mohl vyjádřit, co měl pan Václav z Plzně, to znamená, že nevidí rozdílu mezi křesťanstvím a islámem. Ano, tak obojí je náboženství, že jo, ale je tam, jako já bych řekl, že z takového praktického hlediska platí pro křesťanství to, co říkal Ježíš Kristus, když ho chtěli nachytat, tak říkal, dávejte císařovi, co je císařovo a Bohu, co je božího. A tohle někdy, neříkám, že u celého islámu, ale u některých těch odnoží tak úplně neplatí. Já bych to řekl ještě, jestli dovolíte, tak ještě bych dodal jednu věc. Křesťanství, já nejsem věřící, to upozorňuji. Křesťanství má institut tolerance a odpuštění. Islám ne. No. Islám neodpouští. Tak. Další telefonát, dobrý večer. Dobrý den, dobrý den, pane kapele. Já mám jenom takovou poznámku k tomu oběžníku. Já jsem se dneska na to ráno díval a jen tak mimochodem, protože ministerstvo vnitra, to jsem když se klesal ve státní správě, tak vlastně je nadřazeno právě i řekněme územně samosprávní celku, to znamená obcím, krajům a podobně. Ano. Můžu vlastně nařizovat, dávat ty nařízení, že přenesené působnosti a tak dále. Tak právě rozesílat tyto oběžníky. Když se podívá právě na stránky ministerstva vnitra, tak tam najdete právě tento dokument. Dokonce tyhle ty věci, vlastně ty změny jsou podtrženy. Jo? Takže to máte přesně rozepsáno, kdo může volit. A je to právě tak, jak pan Okamru říkal, že pan Hamáček pustil hal. Jo? A říkám to tady veřejně do rádia. Lidi, co nás poslouchají z těch různých
institucí, tak si můžu udělat nějaký zápis. Jo, je to prostě takhle, jak to, jak to říkal pan Okamura. Můžete si to opravdu najít. Já jsem to dneska říkal, už na začátku toho pořadu, že ten dokument mám k dispozici a říkal jsem přesně doslova to, co ví, že pan Hamáček lhal u tom komunike. Jediný, kdo vlastně tam je akorát, že kdo nemůže jako být, nemůže být volen ten, kdo tady nemá trvalý pobyt, ale může tam, myslím, být, může volit kdokoliv vlastně z Evropské unie, jo, na základě právě mezinárodních smlouv, jo, takže v podstatě kdokoliv tady může volit, jakoby kdokoliv, prostě jakýkoliv občan Evropské unie. A já jsem tady v tom pořadu s panem Baštou ještě upozorňovali jsme společně tedy na to, vzhledem k tomu, že třeba v Německu žije 3,5 milionu Turků, muslimů, takže oni by tady klidně mohli se přechodně přehlásit, a můžou ovlivnit ty volby. Ale o tom jsme přesně s panem Baštem hovořili. Je to tak, pane Bašto? To se mi volal, že aby to všichni slyšeli. Nehledě na to, si uvědomte i další věc, že to ještě nás skupina, to jsou sudečtí Němci, že jo? Ano. Takže můžeme se dohádat, pro koho to asi bylo tak uděláno. Možná ani ne tolik pro ty muslimy, že jo? Jako ano, přesně jo. Tak, můžeme se jenom dohadovat. Tak jo, děkuju. Takže pán si to vytáhl přímo na stránkách ministerstva vnitra, tento dokument. Ano. A tam to, jak říkali, to ještě potržené. Takže vidíte ty aspoň, jak pan Hamáček lže. Pane Bašto, prosím vás, vy jste byl taky ve vysoké politice. To jste takhle musel lhát taky? Takhle hloupě? No, víte, jako platí takový základní pravidlo, lhát se nesmí v žádném případě. Jako je napováženou, když člověk neřekne všechno. Ale to je také za hranou, ale dá se to ještě tolerovat. Ale prostě říkat pravý opak toho, lhát a nechat se pak docela jednoduše usvědčit z toho, že nemluvím pravdu, to se opravdu v politice nemá. Přesně, já o tom vím, bavil jsem se, vy jste byl taky diplomat, tak jsem se o tom bavil a určitě mi dáte za pravdu, že diplomati umí říkat věci zakrytě, že to není lež a zároveň to není ani pravda. Nicméně, co si máme myslet o takovémto ministru vnitra, vicepremiérovi, ministru zahraničí, když takovéto zásadní věci veřejně do očí všem lže, protože on vydal komuniké. Já jsem to četl někde na Novinkách, on vydal komuniké. Já to naprosto nechápu, co to je za lidi. To bych jako to komuniké, já jsem to komuniké neviděl, ale abych to trochu odlehčil, mě jste tím povídáním o těch diplomatech připomněl takový starý politicky nekorektní vtip, protože víte, jaký je rozdíl mezi diplomatem a dámou? Nevím. No, tak když diplomat říká ano, tak myslí snad. Když říká snad, myslí ne. A když řekne ne, tak to není diplomat. A dáma, když říká ne, tak myslí snad. Když říká snad, myslí ano. A když řekne ano, tak není dáma. Ano, jasně. Takže další posluchač. Dobrý večer, Franto. Dobrý večer, tady Franto Kavrna. Já jsem četl, že druhý československý prezident Eduard Beneš řekl, dlouho jsem věřil, že alespoň Gottwald mi nelže, ale nyní vidím, že lžou všichni bez výjimky. Kdo je komunista, je lhář. Je to společný rys všech komunistů a zejména ruských. Mou největší chybou bylo, že jsem doposledka odmítal věřit, že mne i Stalin chladnokrevně a cynicky obelhával jak v roce 35, tak i později a že jeho ujišťování mě i Masaryka bylo úmyslným a cílevědomým podvodem. A já, to je konec citátu, a já si myslím, že tohle by se dneska dalo říct na velkou část po,
politiků. To obelhávání. Včetně teda podle mě Babiše. Tak jako když bychom to trochu zobecnili, tak z toho, co tenkrát pan prezident Beneš jako vztahoval jenom k určitému druhu politiku, tak už se stala taková běžná součást politické komunikace a praxe, že jo, kdy jako naopak je docela překvapivé, když někdo mluví upřímně. Jako třeba to občas dělá pan prezident Zeman, proto ho také tak nenávidí. A jenom Franto, je k vám na vysvětlenou, tento citát vznikl po skončení mandátu ze zdravotních důvodů ve vile v Sezimově Ústí, byl tam novinář, který s ním hovořil, a jsou pochybnosti o tom, že to prezident Beneš, který byl diplomat a uměl se v tom pohybovat, řekl právě takhle, a jsou pochybnosti o tom, zdali ten novinář si to neupravil. Takže jenom já ten citát znám taky a vím, z čeho pochází. Tak. A ještě jsem chtěl něco. Já jsem dneska četl zajímavý komentář a tam bylo řečeno asi zhruba tohle. Komentujete, nadáváte, pak jdete k volbám a volíte ANO, ČSSD, ODS, tři tečky. A potom zase komentujete, nadáváte a poté opět hodíte ANO, ČSSD nebo ODS, tři tečky. A potom tři tečky. To je, myslím, český volič. Většina českých voličů. Takže názor pana Baštyna toto? No tak jako odpovídá to samozřejmě výsledkům voleb. No. Přesně tak. Akorát, že se tam do toho jako tam bylo ANO, ODS, Piráti a pak myslím komunisti, ČSSD. A SPD. A SPD. SPD. Jinak, já jsem Franto po volbách, těsně po volbách řekl, že všichni, kdo volili ANO jako protestní hlas, tak do roka a do dne poznají, začít toho loket v podání Andreje Babiše, a oni to poznávají už teď. A je to právě tragédie českého národa, když si vezmete, jak dopadaly volby v Rakousku, jak dopadaly volby v Itálii, nemluvím o Maďarsku a Polsku, ve Slovinsku, a jak se to vypadá, že to vyhrajou proti migrační strany i ve Švédsku, tak je to smůla, že v České republice jsme si zvolili, my všichni, musíme říci, pro migračního premiéra. Asi tak. Jo. Já ještě jsem zapomněl pana Baštu pozdravovat, tak ho zdravím. Jo, děkuju. Vás taky, pane Kapale, posluchače. Díky. No a to je z mý strany všechno, takže se loučím, mějte se krásně a nashledanou. Nashledanou. Tak a já vemu další telefonát. Tak slyšíme se? Ano, slyšíme. Stište se rádio, prosím. Stište se, prosím, rádio a můžete hovořit. Jste ve vysílání. Dobrý den, tady Šárka z Polabí. Jenom bych chtěla rychle okomentovat, co se tam teďka u vás slyším ohledně naší vlády. Připadá mi to, že musíme mít zase šílenou pověst, protože když se podíváme na to, jak to tam nás vypadá, tak máme tady vlastně dva plagiátory, kteří nebyli ani schopni přiznat vlastně na první dobrou, že teda podváděli. Ten druhý pán teda, jo, paní malá ta Ansupostavka držela prostě kojíčka, jak se říká. Pan Hamáček, ten má studenou funkci, předpokládám, že asi má svůj plán. Takže je to takhle a pořád mi vrtávali, ještě nebylo to ministerstvo spravedlnosti obsazené, protože jsou tady přeci určitě schopní lidi. Jsou tady i lidi, co mají akreditované vzdělání, určitě soudce, který by tu funkci mohli dělat. Tak nevím, na co se čeká. Jestli se skutečně opravdu čeká na to, že se nějak sklidní teda body a pan Poche se bude moct teda opravdu chopit na té funkce, doufám, že tak nebude. Takže to mě velice mrzí. A potom, co ještě tady v té naší vládě nevidím nějakou osobnost. Já když takhle poslouchám vaše pořady, tak mě tam jako opravdu takový velký osobnosti vycházejí dva lidi, a to je o tom jeho Okamura a potom pan Skála. Já sice neznám osobně, ale těch názorů, to, co prostě oni mají, tak to mají v hlavě naprosto srovnaný, vědí, co chtějí. A takovýhle lidi my bychom do té vlády potřebovali, ale bohužel
nemáme je tam. Takže si myslím, že tady s tím zastoupením, co tady máme, kde kam víte tam plášť, tak nás někdo dlouho nečeká. A škoda, že lidi se to prostě neuvědomili a doufám, že aspoň těch komunálních volbách, která se prosadí něco, že se nebudou volit tolik strany, ale lidi, kteří opravdu budou pracovat pro vás a pro lidi. To je všechno. Děkuju. Děkuju. Pane Bašto, pokomentovat, prosím. Já si myslím, že tady jako k tomu není moc co dodat. Jako chápu, že to paní tak vnímá a já to vidím jako velice, velice podobně. To je, musíme uznat, že momentálně nejenom ta Evropa, ale také Česká republika prostě prochází krizí, která je naštěstí není, nepřidružuje se k tomu ta ekonomická, ale jako všechny ostatní krize, dlouhodobá krize politická, dlouhodobá krize, která by se týkala hodnotových měřítek, a morálky a dalších záležitostí, tak ta tady je. Samozřejmě za takovéhle situace je velice obtížné, aby se v politice prosadila nějaká osobnost jiná, než ti, kteří jsou tam momentálně. Další telefonát. Dobrý večer, můžete hovořit. Dobrý den, tady je Adam Mikulášek z Brna. Zdravím. Zdravím do Svobodného rádia. Já bych si k tomu chtěl vyjádřit asi tak. Mně přijde, že v podstatě většina lidí, a to se netýká jenom jako České republiky, ale obecně v dnešní době je prostě takových jako povrchních v té politice, no, takže prostě radši si pustí tu televizi a tady tohleto a dělej se na ty, jak se říká, na ty ksichty, prostě nebudou takové ty povrchní věci, jako jak takový to vystupování a tím z toho plyne, že v podstatě je velká setrvačnost, jo. Lidem se nechce z nějaké klíčky, prostě oni si říkají, že nějaké jsou zaběhnuté koleje, takže když už teda se střídala ta ČSSD, ODS a tak pořád dokola a už je to teda za nějakých těch 25 let přestalo bavit, no tak si zvolili někoho trošku podobného, toho Babiše. Mně to připomíná trošku jako ve Francii třeba ten Macron. Jakoby oni nemají prostě odvahu zrazu naraz zvolit někoho, nějakého vlastence, ale potřebuje takovou tu přechodnou obdobu, přechodný období, než se vlastně ten diskurs, který se 50 let, v podstatě, když vezmu Západ, tady se to po 89. posunoval doleva směrem k tomu neomarxismu, vlastně od těch 60. let, postupně přes ty univerzity a tak dále, tak než se to zase posune jakoby na opačnou stranu. Jo, jestli víte, co myslím, jako na co narážím, ten dlouhý pochod institucemi. Ano, jasně. Takže, pane Bašto, prosím. O tom lidi neví, tak děkuju moc. Jo, já bych jako k tomu ale dodal jednu věc. My jsme momentálně z hlediska té světové politiky v situaci, o které někteří mluví tak, že je to konec jednoho období, období globalizace. A je velmi symptomatické, že ta globalizace a ty její principy a všechno je nejvíce narušována právě ve Spojených státech politikou Donalda Trumpa. A já, když jsem o tom hovořil, tak se říkal, že jsou to prostě dva takové momenty. Ten první je, že Trump začíná zase budovat národní stát v rámci Spojených států, protože ten jeho apel na vlastenectví a na to, aby všechna ta opatření, to jsou opatření, která byla běžná v 19. století v době budování těch národních států. A protože se podobným způsobem chová Čína, protože se podobným způsobem chová Ruská federace, tak nakonec jediný, kdo na tom může být, bude ta
Evropa a jestliže se tady začnou projevovat dopady téhle politiky, tak se změní ta evropská politika. K lepšímu, doufám. Navrácení těch národních států. Ano, Donald Trump to v podstatě deklaroval už při předvolebních těch mítincích, že on bude chtít vrátit Spojené státy tam, kde mají právo být. To znamená, aby se vrátila výroba. On tam vypočítával prázdné fabriky a tak dále. A ty opatření, které on dělá, například zavedení těch cel, to jsou všechno opatření, která by měla vést k posílení domácí produkce, domácí výroby. Bohužel, Pato se vás ptám, jestli náhodou to jeho volání po navýšení HDP do vojenského zbrojení, to znamená do NATO, na 2 a potom na 4%, tak musíme číst, jako vy nebudete kupovat za 0,8% zbraně z Ameriky, ale za 2 a potom za 4. No, jako samozřejmě, že všichni to takhle čtou a on v tomhle ohledu byl jako velmi otevřen i při tom jednání s Vladimírem Putinem, kdy tedy vysvětloval, že Spojené státy chtějí dodávat do Evropy svůj skapalnělý plyn, případně další energetické suroviny a že teda ten levnoruský je ta konkurence, ale že očekává, že ta Evropa se rozhodne správně, že jo, a pak mu oponoval zase z druhé strany Vladimír Putin a prostě jako bylo to jednu chvíli to vypadalo jako setkání dvou biznismenů, kteří si dělí zajímavý trh. Ale tak ono, ta politika je především o penězích. Jo, co si mám povídat. Pane Bašto, co říkáte tomu? Já jsem se dočet na nějakých zahraničních webech, že zhruba před 2 měsíci jsem to četl, že z Ruska do Spojených států vypluli 2 ohromné tankery plné ruského plynu. Skapalnělého. Asi skapalnělého. Ano. Za nějaký čas jsem četl na našem serveru, že sem Spojené státy posílají loď se skapalněným plynem. A já se ptám, není to tak, jestli to není možné, že by kupoval levný plyn z Ruska, Spojené státy, a pak to posílali do Evropy, kde je daleko dražší? Ne, tak tohle nevím, ale kolem toho helsinského summitu jako tam probleskla ta informace, že tuším, že ruská ropa, případně ruský plyn tvoří asi 3% americké spotřeby, což s ohledem na ty vzdálenosti na tohle není zase tak málo. Přesně tak. Máme tady telefonát. Dobrý večer, můžete hovořit. Dobrý večer, pane Kapal. Opět vás z Plzně. Já jsem chtěl tak nějak se pozastavit a říct si něco jako o té Americe, jako jak si to představuje Trump. Ty závody, jak to zvedne všechno a tohleto. To si může jenom myslet. To je to samé, jako my si to můžeme taky myslet, protože po naší sametové revoluci jsme zrušili školství. Jaká úroveň školství v Americe, o tom víme. Amerika těží z cizích lidí, z těch vzdělaných lidí. A my, nám vzdělaní lidi odchází a nový vzdělání nemáme. Ani ty řemeslníky, protože jsme zrušili učňovské školství. Mějte se hezky a naschledanou. Naschledanou, pane Bašto. Máte k tomu komentář? Samozřejmě, že vzdělání je obrovský problém. A i do budoucna, jako konečně se o tom začíná trochu otevřeněji hovořit. Prostě po těch zhruba 4 zásadních školských reformách, jako jsme na tom podstatně hůř, než jsme byli před těma 30 lety. Přesně tak. Já bych ještě dodal k panu
Václavovi z Plzně, že opatření Donalda Trumpa oživit vlastní výrobu, takže už teď má ovoce o 13% více. Je to pravda. O 13% více se zvedla, o 13% více činí teď domácí produkce, než tomu bylo za prezidenta Baracka Obamy, jo, který to pouštěl ven. Takže ty cla, pane Bašto, to je přece taky pro americké opatření. Ano. Je to, ale prostě on na rozdíl od těch, kteří to předtím halili do krásných slov, tak to říká všechno velice natvrdo a otevřeně a přímo. Protože se nám blíží 9. hodina, tak nemáme tady žádný další dotaz, tak já se zeptám na váš názor na prezidenta Donalda Trumpa celkově. On vzbuzoval zpočátku velké naděje, pak jednu chvíli musel vyhodit své dobré spolupracovníci, třeba Steve'a Bannona, byli mu tam nacpaný jesáby z Pentagonu a teď a začal v podstatě dělat věci, které jakoby kopírovaly Baracka Obamu, vystupňování agrese proti Severní Koreji, kdy tam dokonce poslal letadlovou a tak dále. Ale teď se zase ukazuje, že on má přece jenom jiný, řekl bych, jinou perspektivu. Jak byste vyhodnotil Donalda Trumpa jako amerického prezidenta ve srovnání třeba s Barackem Obamou nebo eventuálně s Hillary Clintonovou, kdyby to byla bývala vyhrála? V každém případě jako asi zatím ještě žádný americký prezident v americké historii snad s výjimkou Abrahama Lincolna tak nemusel čelit takové silné vnitřní opozici a v podstatě od svého zvolení až doteď neustále bojuje s pokusy o to, že by ho sesadili. Takže tomu jako a on podřídil i zahraniční politiku především tomu té politice domácí a zatím mu to vychází, protože mimo jiné prostě americká ekonomika jde nahoru. Ano. A jako on uvidíme, jak to dopadne po tom summitu, který byl teď, protože to se zneužívá proti němu, ale on se snaží o dvě věci. Za prvé, teď je to v poločase a tam budou volby do asi třetiny senátu a do sněmovny reprezentantů a tam se u všech předcházejících prezidentů vždycky v té půlce toho prvního a dalšího mandátu přepřehalo. Teď by, pokud uspěje a republikáni nestratí většinu, tak bude úspěšný. A bude-li pokračovat ta konjunktura, která se tam rozbíhá a to nikoli navzdory jeho opatřením, ale kvůli jeho opatřením, tak bude moci kandidovat po druhé, že jo, což už avizoval. Takže, ale úspěšně kandidovat po druhé. Tak ono většinou ti prezidenti, pokud jsou úspěšní, tak jsou znova zvolení a i když jsou neúspěšní, pojďte se, Barack Obama byl zvolen taky dvakrát a podle mého názoru to nebyl dobrý prezident. Patřil k jedním k nejslabším, jo, tak jak jsem ho hodnotil. Ano. Ano. Tak a nejenom já, teda to i odborníci, tak domníváte se, a to je moje poslední otázka, protože už máme 21 hodin, že by měl v současné situaci, kdy proti sobě má neustále celý ten blok novin, mainstreamových médií, ten blok těch demokratů, Baracka Obamy a Hillary Clintonové,
Domníváte se, že by u těch lidí mohl opět zabodovat a vyhrát? Snaží se o to a možná mu to vyjde. Možná mu to vyjde. Já si myslím, že pro svět by to bylo lepší, než kdyby tam byl prezident typu paní Clintonová. To nepochybně. Protože to by bylo asi vyvážováno. Ano, ano. Takže vážení posluchači, to byl dnešní pořad s panem Jaroslavem Baštou. Pane Bašto, já vám děkuji, že jste si na nás udělal čas, že jste přijel. A já doufám, že tady nebudete naposledy, že se tady ještě setkáme. A přeju vám do vaší další práce i publikační hodně, hodně dobrých myšlenek a hlavně pevné zdraví. Jo, děkuju. Já děkuju posluchačům za to, že nás sledovali, poslouchali. Bylo jich dost. A kladli dotazy. Tak. Takže, vážení posluchači, já se s vámi také loučím a pustíme si na závěr jednu písničku a potom předám vysílání dalšímu studiu Svobodného rádia. Dobrou noc.